Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího komentovaného replay a dneska to bude s devítkou raketou. Je to, je to vlastně ze streamu, z raketového streamu ještě na Twitchi, kde jsem dělal právě tematický stream na rakety, protože se nějak namnožili, namnožili dotazy na rakety a já jsem tenkrát dělal docela vyhypovaný stream, kde jsem měl na Twitchi nějak kolem 50 lidí, což bylo docela pogu. A teda pokud se nepletu, já si, já si myslím, že se nepletu. A v této sešně se povedla tato bitva. Tato bitva, uh, bude to Mko, bude to Mko, ale jak z názvu videa jako jste si asi přečetli, uh, je to prostě sice Mko, ale hrozně špatná bitva. Byla to prostě tak špatná bitva, až to bylo Mko. Uh, já vám nebudu úplně říkat proč, uh, uvidíte, uvidíte sami tak je to na pouštní řece v desítkovém losu hm, dvě devítky uh, Baťák Conqueror proti mě v devítkách což je pro mě je docela dobrý, protože oba tady ty tanky jsou, jsou raketama v pohodě probitelný u té e 100 už je to trošku horší najíždím si sem do pozice a bude se snažit instantně tady z zraketovat třeba to 30Bčko se mi bohužel nepovedlo a jsem ho Trfil trefil do mantletu, což znamená, že ta rána bohužel neprobila. A tady vidíte, jak ten tank mluví tady o té o, o devítkové raketě. Je po těch nerfech fakt jako docela špatný. Tady se mi ještě nepovedla raketa, bohužel, dostanu tady hloupě ránu, no zatím ta bitva je strašná. Ten tank dostal několik nerfů, dostal nerf pohyblivosti, dostal nerf raket jako takových, samozřejmě, že ho, alfa na raketách. Rychlost raket, dole raket, nemůžete házit 360ky Vždy ten reload je opravdu šílený Tadyhle bohužel opět se mi nepodařilo do mi to Conqueror, za Takže zatím, zatím, za, <laughs> zatím mám postivou nulu Za minutu a půl hry, a neudělal jsem vůbec nic <laughs> TSO bylo EVBčko, takže já prostě tady Teďka musím projet, musím to projet, musím dát ránu tomu 30Bčku a On mě trekne, takže já prostě zase tu ránu misnu. Takže kdyby mě nezdramoval, tak mám nulu. Naštěstí spojenci mě tady potahali. No, takže já mám prostě zatím nemám vůbec nic, žádný damage, mám půlku hápek a za tuhle bitvu se zatím stydím a dělám, jak, jakoby se nestalo. A samozřejmě každá mapa s Dunama je pro rakety svým způsobem hrozně dobrá, protože prostě se za, za tu Dunu schováte přes dunu většinou vidíte, můžete raketovat z pozadun. Tady bohužel, bohužel, uh, mi pravděpodobně zajede ten grill, já jsem si tady ještě na něj hledal ránu. Bohužel, on mi, on mi fakt zajede, zkoušel jsem to ještě stočit na prase, ale uh, to nemělo úplně úspěch. No a něco animáckého kepuje, kepuje, kepuje stovka. A ta je stovka se z toho kepu už nehne, v podstatě, do konce hry. Takže, takže tak. A já teďka musím, musím začít fakt něco dělat, protože mám jako 600 damage. Skoro 2, 2 já jsem fakt neudělal vůbec nic. E, na zádech se objevil Favo, takže tady prostě vyšel snapshot. E, dal jsem mu CR jako přes pás. Sice trošku lower, ale můžu být rád, že jsem se dal aspoň nějaký damage. A e, Tamhle někde před 121, tak vím, že je baťák. Takže já zkusím to bata si spotnout. Uh, což se mi povedlo a bohužel jsem tady dostal ránu. A tady dostanu ještě druhou. Pošlu mu sice pěknou raketu, ale dostanu za to ještě ránu. Takže v ten moment jsem one shot. No a kouká na mě bat, mám u sebe EVBčko a nemácká S100 Už vás skoro nakepováno. Což je teda fakt jako hodně nepříjemný. Uh, já teďka ani na tu estovku nemůžu naštěstí dostala kep. Mně se tady povede snapshot H uh, za 728 dubata. To znamená, že tady jsem si to, jsem si lehunce napravil. A tím, že ta je 7 teďka jde kepovat, tak na sebe teda nejde kepovat, jde na ten cap po té estovce, která kepuje. Tak na sebe střela pozornost těch enemy to znamená, že já tady mám teďka relativně volný pole působnosti. Fávo kouká někam dopředu. Chtěl jsem mu najít na bok, ovšem on kouká zase na mě a naštěstí teda náš grill, náš grill to Fávo vyřešil. Posílám raketu na stovku. Špatně jsem to zaměřil, kdybych tuhle raketu zaměřil na bok věže, tak by prošla. Tady jsem si prodal další raketu. A já na tom tanku vozím Amosetup 13 pardon, 15, 15, 10, to znamená uh, 15 raket. A ty rakety mi začnou pomaly linku docházet. Uh, Enemy stovka, nám dopla grilla. A furt tak nějak je v tom kepu a snaží se kepovat. takže už mají jenom grilla, je s a jachpancera. No, já to jachpancera uh, teďka teda dopnu, hečkem do boku, celku bez problému. Uh, takže první kill, 2900 damage, a teďka přijde série strašně moc nepovedených raket. Uh, no, tadyhle budu posílat na tu stovku Tady, dobře, tady teda, ještě se raketa povedla. Tady se povedla na roletku věže stovky zepředu. A myslím si, že od teď to už bude bída, bída a děs. Tadyhle úplně hloupě, úplně hloupě misnu grilla. Což tu bitvu fakt jako zkomplikovalo, protože ten grill měl být na ránu. Pomalu nám dochází čas, už máme jenom minutu a tři čtvrtě. A já nabím hrozně dlouho, takže... A to nebylo, to nebylo dobrý. A tadyhle... Já se budu pokoušet uh, najít teď nějakou pozici na tu stovku. Naštěstí náš tým tu je stovku farmí. To jenom já jsem tady ten neschopný. A kupuji kupu jsme měli docela dobrý tým. A já jsem tady zkoušel raketu, bohužel uh, zajel, takže takže jsem netrefil. A uh, Enemy Grill zabil naši 121čku, takže máme minutu čtvrt do konce a zbývám já na ránu. Je sedma na dvě a Grill na dvě a stovka na jednu. Uh, zkouším raketu. Bohužel, co neudělám, já prostě si zajedu hloupě, takže se mi stočí raketa, úplně, úplně, úplně špatný play opět. No a vidíte, že už mám jenom čtyři rakety. To je stovka mě nespotla, což je pro mě určitě dobrá zpráva. A teď mi ukázal věž a zrovna, když dobiju, tak začne koukat na mě. Ale neotočí tu věž úplně, otočí tu věž úplně. Myslel jsem si, že ho bouncnu ještě jednou, už se tu bytu jsem zahrál před nějakou dobu a špatně si ji pamatuju. Takže jsem doplnil stovku, 3772 damage, kily a jeden na mě grill. Já jsem chtěl hečko, říkám si, ne, já prostě musím přežít, mám čas na jednu raketu a ještě přebít. Takže dávám jednu raketu a já nabíjím nějakých 17,5 vteřiny. Začal jsem nabíjet, když bylo nějaký 23 vteřin dokonce. já teďka už mám straže, na mě, ten grill najede, zabije mě. Naštěstí, on to neudělal z nějakého důvodu a já má, budu mít teďka posledních pár vteřin na toho zabít. Takže Posledních vteřinách si tady na ní hledám ránu a vteřinu před koncem ho dopínám. zajišťuju si třetí kill, 4500 damage. Bylo to teda MK a byla to Orlíkovka, ale jak název videa říká, byla to tak špatná bitva, že to bylo MK. Přestává, kdybych proměnil všechny rány, které jsem jako neproměnil, tak ta by tam jako mohla by fakt jako echt, echt dobrá. Každopádně jako 19 ran vystřelených, jenom 10 uh, proměněných je, je špatný skóre. Vlastně nebudeme nic nalhávat. Každopádně z nějakého důvodu to, to Mko bylo, asi protože jsem fajtil desítky. Uh, jinak si to nedokážu nějak jako vysvětlit. Uh, takže, takže tak. Uh, ta 121 na 6 mu docela něco zahrála a pak to byla doc, docela bída a bolest. Takže tak, uh, dobrý. Tak jo, tohle bylo takový bonusový video, který jsem ani nechtěl dělat. Každopádně, mm, měl jsem tady replay, tak jsem si řekl, že, že proč ne. Každopádně, uh, mělo by to být teďka poslední video nějak s raketou. Nemám s raketama žádné dal, další replaye a nemám nějak teďka v plánu úplně hrát hodně rakety, protože uh, je to bolest. Uh, já si rakety zahraju občas, někdo prostě hraje dead Staru, když se v týře nasere, já vytáhnu rakety. Takže, když se povede někdy nějaká bitva s raketou, tak vám ji, když tak ukážu a nemám v plánu uh, nějak rakety hrát aktivně, to, to se nemusíte bát, že bych byl nový bus Raketák. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste video dokoukali až sem. Uh, pokud vám video líbilo, rozhodně můžete ohodnotit uh, lajkem, do, do komentářů mi napište, co si myslíte o tomhle tanku o této bitvě. Uh, chci moc poděkovat všem členům za podporu mýho kanálu, už je vás na kanále 39 členů, moc krát vám za to děkuju, přemýšlím, že na nějaký speciál, třeba za 50 členů, pro vás pro členy udělám nějaký speciální videjko, takže teďka vidíte všechny, všechny členy na obrazovce. Pokud nevíte, co je členství, to je v popisu videa, hnedka první odkaz, když rozkliknete, tam se dozvíte vše je potřebný. Joiněte taky můj Discord, odkaz taky v popisu videa, ať nepřijdete o žádný další videa nebo streamy. Tak jo, nezbývá ani nic jiného, než vám ještě jednou poděkovat za sledování a doufat, že se uvidíme u nějakého dalšího videa nebo streamu tady na YouTube. Zatím se mějte a zatím.